Mnohé události v našich životech se svou podstatou podobají dravé zvěři. Často je lepší držet se od nich dál, jinak by vás mohli zranit. Život je jako moře bez břehu, které nemá dno. Voda v tom moři je jako oheň. Kapky jsou jako perly, vlny jako šípy a pravda je pak ohnivý déšť. Kvůli jedné kapce se země promění v ruiny. Při povodni, kterou zapříčiní, se někteří nalodí na palubu Noémovy archy, ale mnoho se jich utopí a zemře. Osude náš, pane náš, Pyrrhy náš, náš svatý Pyrrhy, sděl nám pravdu. Každý člověk vzešel z půdy. A pak všude kol něj tolik sluneční záře. Tolik, že se změní v krásné, mocné, řvoucí lvy, kteří se mnohdy skryjí za podobu gazel. Vše, co člověk v životě hledá, ať už je to cokoliv, vychází z jeho myšlenek. Když mu do duše vstoupí tichý smutek, je pohřben jako Gabriel s ostatními. A z myšlenky se zrodí stovky podnětů, jako Ježíš z Panny Marie. Co se vlastně skrývá za nocí? Temnota, která je od hlavy až k patě ponořena v krvi? Je to její vlastní krev? Co je psáno v osudu? Tu krev zastavit? Nebo se v ní utopit? Každou chvíli se mě může zavolat jeho výsost. Musím být krásná. A ty mi zajdi do kuchyně. Ať připraví puding, mám na něj chuť. Řekla jsem jim, ať se drží dál. Ale Fatma sultán přikázala, aby se k ní chovali jako k sultánce. Jen ať si to užije. Už to dlouho nepotrvá. Blíží se konec Fatmy i ten její. Proč jste souhlasila, sultánko? Myslela jsem, že už nechcete Pašu nikdy ani vidět. Hirem ho sem přivedla. Využila ho jen, aby se mě zbavila. Jak by si Paša mohl nechat takovou událost ujít? Už to ví i sultán. Jsem v pasti. Konečně se Paša může pomstit. A navíc se mu navrátí moc, o kterou kvůli mě přišel. Mustafa Paša přece nemohl jen tak zahodit mužskou hrdost. Hrdost? Jakou gilfem? Vždyť je to hanebník. Kdybych mluvila o tom, co ty roky dělal, nevyšel by mezi lidi. Taková hrůza. Ale já jsem ta špatná. Tohle by mě ani ve snu nenapadlo. Takže se znovu za něj vdáte? Sultánko?
Buď vítána, Hirem. Zač vděčím tvé návštěvě. Jdu vás uchránit zvědavosti. O chystání svatby se starám osobně. V krátké době vás provdáme za takové slávy, kterou si zasloužíte. Říkám to pořád. Tam, kde jsem já, nemá smutek místo. Pohleď na sebe. I ty máš na tváři úsměv. Při těch starostech a tolika smucích si to potřebovala jako sůl. Bavit se budu až na vaší svatbě. A jestli máte nějaké osobní přání, chci o něm vědět. Do svatby je ještě čas. Kdo ví, co do té doby bude? Nemyslíš, Hirem? Můj princi, jdete mě zachránit? Vytáhnout z této díry, že? Kdo ti pomáhal? Kdo ti dovolil jít na tržnici? Gazanfer nebo Jafenda, mluv. Tak mluv, Hatun. Gazanfer, že? Kdo jiný by to byl? Ne. Přísahám, za nic nemůže. Šla jsem sama. Nikdo mi nepomáhal. Ani o tom nevěděl. Nelži mi, Nurbanu, ano? Mám ti věřit, že ses dostala z harému sama? Nejde o to, jak jsem odešla. Podstatný je důvod. Šla jsem tam kvůli vám. Chránit naši lásku, naši budoucnost. Kdo si myslíš, že jsi, Hatun? Jaká drzost. Ty jako žena, co mě máš co ochraňovat? Mým posláním je činit vás šťastným jako jiné ženy. Proto mě sem poslali. Chránit vás přede všemi a před vším, aby vám nebylo ublíženo. Co tím myslíš? Kdo tě sem poslal, k čertu? Náš pán nejvyšší. To už je příliš, Nurbanu. Překročila z hranice. A za to si odpykáš svůj trest. Pokud se ke mně otočíte a mám být o vás a vaši lásku ochuzena, potom nemeškejte a zabijte mě hned. Princi? To je naposledy, Gazanfere. Ještě jedna nicotná chyba a přijdeš o hlavu. Zavři! Jak to vypadá s Hajretinem Pašou? Doufám, že nakonec udělá to, co chceme. Zítra mu vyprší ultimátum, sultánko. O tom nepochybujte. Řekne sultánovi, že jsem se neprovinil. A že u Janičáru to byla léčka nastražená Ali Agou. I tak buďme připraveni na vše. Hajretin Paša není lehké sousto. Výbuch, co se mu teď honí hlavou. Říká se, že na své dceři visí. Těžko by ji vystavil nebezpečí. Doufám, že si Agi poučil. Nesmí se jí skřivit ani vlásek. Dovolíte-li, půjdu, sultánko. Je čas vydat se na cestu. Musím se rozloučit s Mihrimah sultán. Šťastnou cestu, Risteme Pašo. Stále se měj na pozoru. Nechci, abys utrpěl újmu. Ctěný Pašo. Princ Mustafa vám vzkazuje, že se nemáte o svou Mihrinisu obávat.
Dokud se trvá v Amási, zajistí jí bezpečí. Je očividné, že o ničem nevíš, Javuzi. Ti zráci mou dceru unesli. A teď mi vyhrožují. Jak je to možné? A jste si tím jist? Tristem tady byl neřád. Pochybuji, že by si v téhle věci vymýšlel. A co od vás chtěl? Abych promluvil se sultánem. Že záležitost s Janičáry byla chyba. Že Ali Aga nastražil na Rystema pašu past. No jistě. Rystem z toho chce vyjít bez viny. To bude stát Aliho Agu život. Uškodí to především princi Mustafovi. Ali Aga už dávno dal sultánovi najevo, na čí straně je. Podívej se na mě. Na jedné straně život dcery. Na druhé moje věrnost princi. Ach bože, k čemu ti je tak těžká zkouška? Ctěný pašo? Pašo? Ctěný pašo? Zavolejte lékaře! Ctěný pašo! Není potřeba! Nech mě osť! Princ už je jim jistě v patách. A Atmadže také. Udělají vše, aby vaši dceru našli. Jestli se jí něco stane, tak uvidí, co je to peklo na zemi. Můj synu. Matko. Už jsem tě čekala, včera večer si tu nebyl. Nevypadáš dobře, jsi bledý. Stalo se něco? Ne. Mihrinisa je kde? Neviděl jsem ji. Matko, říkám, abys byla klidná. Nic mezi námi není. Rozhodně nic takového, co jsi smyslela. Není to ani možné. Řekl jsem to i jí. Bude nějaký čas na statku. Až bude vhodná chvíle, pošlu ji nazpátek. Chci na statek Mihrinisi Hatun posily. Pošlu je, pane Jahjo. Co je, Atmadžo? Co ten úsměv? Včera Mihrinisa odešla v takovém stavu, že je mi stráží líto. Pak jeď na statek sám. Co nejdřív podej zprávu. Princ chce mít jistotu, že je v bezpečí. Což pak o to, zajedu tam, ale vidíte to, co já. Dokud tady Mihrinisa zůstane, mysl našeho prince bude zaměstnaná. Sejde z očí, sejde z mysli, viď? Pane Fenerizáde, víš, jak si tě vážím, předpokládám. Ale donesli se mi věci, k nímž bych rád slyšel vyjádření. Doufám, že nic zlého. Také doufám. Se soudcem, panem Ebu Sudem, máte, pokud je mi známo, již dlouho neschody. Říká se, že mu zazlíváte to, že se začal zajímat o peníze v nadacích. Je to pravda? Vysosti. V mnoha věcech máme hodně odlišné názory. Z toho také plynou občasné neschody, samozřejmě. Ale on je na jednom konci a já na druhém. To nechápu, pane Šehirislami. Na kterém konci jeho Čačileby? Je za dobře s Rystemem pašou. Jsou si nevídaně blízcí. Vojenský soudce je členem divanu. A divan řídí Rystem paša, tak co tě na jejich blízkosti znepokojuje? Vojenský soudce by si jistě měl z titulu své pozice držet odstup. Ve jménu spravedlnosti. Však víme, co je Rystem paša zač. Denně mi chodí stovky stížností. A ty jsi na kterém konci? Já jsem na straně svaté víry islámu
a islámu také sloužím ve jménu osmanské dynastie. Ne jako Rüstem Paša, který využívá říši ze své pozice. Vytváří mezi lidmi sváry a přijímá úplatky. Pozor, co říkáš, pane šejch Jelislame. Říše, to jsem já. Kdo se může opovážit hodnotit mou spravedlnost, mé zákony a má rozhodnutí? Jsi to snad ty? To ne, výsosti. Mám však povinnost vám o všech skutečnostech podat hlášení. Ctěný Mevlan říkal, má-li člověk dobrého přítele, pak nepotřebuje zrcadlo. Doporučuji ti, nedělat si z pana Ebusuda nepřítele, ale naopak přítele. Stejně tak jako já. Nemá šach. Už může žít. Mihrimach, i když jste svou chorobu již překonala, dávejte na sebe pozor. Jeste s opatrností. Mluvil jsem s doktory. Budou vás sledovat. Ty jsi tomu věřil. Nebyla jsem chorá. A nejsem. Myslela jsem, že ti zabráním v odchodu. Chtěla jsem jen získat čas. Bohužel mi to nevyšlo. Byla spledá. Měla jsi teplotu. Dala jsem si připravit neškodný lék. Člověk vypadá jako chorý. Dělala jste to pro mě? Samozřejmě. Konec konců, jsi můj manžel. Když ztrácíš svou pověst, nejvíce tím utrpím já. Pravda. Když prohraju, tak to postihne všechny. Je čas odejít. Bůh vás ochraňuje. Tak na co čekáme, Hajretine Pašo? Půjdeme vaši dceru osvobodit? To bohužel není jen tak. Vůbec netušíme, kde ji mohou ukrývat. Však i princ bude hledat. Nebudeme čekat s rukama v klíně. Pašo, kolik času máme? Jen jediný den. Do brzkého rána se musím rozhodnout. Můj život je vaším životem, ctěný Pašo. I když na druhou stranu tím ohrozíme život prince. Navíc jakým můžeme věřit? Jak víme, že vám dceru skutečně vydají? Nechte mě osamotě. Rozhodl ses správně, synu. Cítila jsem to. Proto jsem ji také chtěla vdát. Jak tě ale vidím, jsi z toho hodně smutný. Snad si... Já jsem teď ve válce, matko. Nemám čas se trápit city. Přece si nezapečetíš své srdce. Neboj se, jednou zase vzplane láskou.
Jaký by měl život bez ní smysl? Později si vybereš jednu ze svých konkubín. Ctěný princi. Atmačo, jak to, že sem vstupuješ bez ohlášení? Odpusťte, princi, ale ta záležitost velmi spěchá. Strážní, co hlídají Myrinisu, byli zabiti. A Myrinisa? Byla unesena. U strážných byl tento vzkaz. Ach, bože můj, ochraňuji ji. Co tam stojí? Že je to mezi nimi a Hajretinem Pašou. Pokud za nimi půjdeme, tak je zabijí. Dále. Princi? Kezanfery. Máme zprávy o té ženě, co si stěžovala. Kdy proběhne ten soud? Pokud se jedná o vás, princi, soudce bude ohleduplný. Kromě vás o tom nikdo jiný neví. Kromě Lali jsme nikoho neinformovali. Lala dal jistě dávno vědět do sídla říše. Požádal jsem ho, aby na tu záležitost v zájmu všech raději zapomněl. A on souhlasil. Kezanfere, ta věc se zbytečně protahuje. Pletou se do toho lidé, kteří nemají. Dí a Hatunny přiveď. Promluvím si s ní osobně. Jak přikazujete? Princi. Co je? Nurbanu Hatun nevypadá dobře. Už několik dní nevzala do úst ani sousto. Její jméno už přede mnou nezmiňuji. Canfedo. Proč mě odtud princ ještě nepustil? Nezbývá než čekat. Prince jednou zajisté zlost přejde. Když už nic, zavřete mě jinam. Ta tma mě tady zabije. Děláme pro tebe vše, co můžeme. Dlužíme ti za záchranu života. Kdybys řekla, že jsme ti pomohli, kdo ví, co by se s námi dělo? Pak tedy udělej víc. Dostaňte mě odsud. Buď trpělivá. Co pak jsem ti to neříkala? Proč pak si za tou ženou musela chodit? No, kvůli lásce. Já jsem se do prince zamilovala. Myslela jsem, že i on do mě. Ale spletla jsem se. Jen vydrž. Vydrž, nemysli na nejhorší. Být to někdo jiný, přišel by hned o hlavu. Je zřejmé, že se slitoval. Ať ti nevystydne jídlo. A máš tam čisté šaty. Ty máš tolik knih. Pokud chceš číst, doporučuji tuhle. Kdo ji psal? Fizuli. Básně o Lejle a Medžunovi. I když rozumím řeči, je to těžké. Ale moc krásný příběh lásky. Musíš si to přečíst. Tedy příběh lásky. To jsem vážně zvědavá. Sultánko. Jestli odsud odejdete, co pak bude se mnou? Hirem Sultan mě naživu nenechá. Neobávej se, Hatun. Ať už tady bude nebo ne, tobě tu nikdo nemůže ublížit.
Pamatuj, nosíš pod srdcem dítě mocného panovníka. Sultánko. Hatun má pravdu. Hirem bude krutá. Toho nenarozeného dítěte i Hatun se zbaví bez mrknutí oka. Musíte tu zůstat. Samozřejmě, že něco vymyslím. To dítě je důležité. Navíc, když to bude princ, bude to ten, kdo ukončí Hiremen sultanát. Proto jsem se o tom také zmínila. Svatba už je na obzoru. Co tu pašovi zařídit funkci? Pak byste nemusela odtud odejít. Jestli s tím nestydou, strávím jedinou noc, zemřu hrůzou. Sultánko, nemáte na vybranou. Sultán se dávno rozhodl. Hirem už zapojila celý harem. Sultánko, Mustafa paša je tu, chce si s vámi promluvit. Výborně, nemohu se dočkat. Rystem paša tu není, musíme být opatrní. Dobře, poslouchej. Zítra je velký den. Počkáme si, jak se Hajretin paša rozhodne. Jestli pro mír, anebo pro boj. Uvidíme, sultánko. Tu Nazenin Hatun sledujete, že je to tak, Symbile? Ano, sultánko. Symbile? Sultánko. Co je s tebou? Kde jsi myšlenkami? U práce v haremu, sultánko. Kde jinde bych byl? Jak to mám vědět? Poslední dobou jsi divný. Nemáš starosti? Pověz. Jen se trápím kvůli těm událostem, nic jiného. Každou chvíli se tady něco přihodí. Kdy už zase budeme mít klid? Stěžuješ si snad? Ne, sultánko. Jen jsem se opovážil upozornit vás na to, že je čím dál víc potřeba opatrnosti. Však víte, události nebrali spát, nezastavíme je. Nad hlavami se nám houpe sultánův meč. Můžeme jen čekat, koho setne a koho ušetří. Modlím se jen k Pánu Bohu, aby ten meč byl stále v rukou sultána. Kdyby byl v rukou Mustafy, víš, co by se stalo, že? Ani jeden z mých synů by to nepřežil. Chraň Bůh. Já bych šla do starého paláce. Přišla bych o sultanát. I o moc. Takže proč ne? Ať se vladařův meč houpe, kde chce. Když zemřu, chci zemřít jako sultánka. Sultánko? Proč jsi přišel? Jsem zvědavý, jak probíhají přípravy. Chci být co nejdříve v tom našem ráji. Však já ten tvůj ráj moc dobře znám. S kým jsi spával? Co jsi dělal s těmi mladíčkými dětmi? To vše je pomluva. Nemám v zahradě růží oči pro nikoho než pro vás. Raději mlč, nebo tě vyškrábu. Jakoby ta ostuda nestačila, ještě se spolčíš s Hirem sultán. Že nemáš trochu studu, to ví každý. Ale ani mozek ti nepracuje? Myslíš, že se k tobě vrátím po tom všem? Zajisté mám své hříchy, ale vy také, sultánko. Ten, jímž jste se provinila v našem společném loži. Jsme rozvedení měsíce. Naše lože dávno není společné. Skutečnost známe jen my dva. Kéž byste více přemýšlela a tu záležitost netajila. Nebyla byste v této situaci. Ty myslí na svou situaci, pašo. Co bude s tebou, s tvou budoucností, nad tím se zamýšlej. Zdali najdeš správnou odpověď. Tady, děvčata. Podívejte se, podívá. Heboučka. Podívejte se na tuhle, to bychom měli. Vyzkusíme ti něco ukázat. Tohle je asi nejlepší. Se. Pojďte se taky podívat. No jen pojďte, nebojte se. Vidíte? Lepší nikde neseženete. Co pak, děvčata?
Co se tady děje? Proč je tu taková sešlost? Ha? Děvčata, zatím se dívejte. Já hned přijdu. Ago? Co tady děláš? Donesla jsem látky ženám. Ale je to jen záminka. Přišla jsem za tebou. Z obchodníka se vyklubal Aga z haremu. Jak jsi mě našla? Když jsi ten večer odešel, bylo mi to líto. Nechápala jsem. Zmiňoval ses o panu Kudretovi stržiště, tak jsem šla za ním. Řekl mi, kde tě mám hledat. Když všechno víš, proč jsi sem přišla? Odhalila jsi moji lež? Tak se toho snažíš využít? Řekni, kolik chceš a odejdi z paláce. Takhle to není. Co pak nechápeš, že jsem se do tebe zbláznila? Děláš si ze mě legraci. Můj stav už znáš. Tak o co ti ještě jde? Když jsem to zjistila, byla jsem překvapená. Zlobila jsem se, ale dlouho jsem to nevydržela. Chtěla jsem mít jistotu. Tak proto jsi tady. Co jsi slyšela, je pravda, Hatun. Jsem vykleštěnec. Nejsem muž. Jdi si po svém. Ago! O tohle mi vůbec nešlo. Chtěla jsem se přesvědčit, zda jsem zamilovaná. Chtěla jsem se ti znova podívat do očí. Jinak bych to nezjistila. Není důležité, kdo jsi. Měla jsem tě ráda. A stále ještě mám. To nejde, Hatun. Nejde to. Bohužel ne. Prostě nemohu. Nejde to. Nejde. Hledat Mihrinesu Hatun podle stop bude těžké. Ať se princ vrátí, je nebezpečné být tak daleko od paláce. Také myslím, Atmadžo. Mluvil jsem s ním, ale neposlouchá. Pešli Jali. To je Mihrinesi. Jsme na správné stopě. Jak jsem čekal, jedou do sídla říše. Nasedněte, jedeme. Princi, bojáci to zvládnou. Vy se vraťte do paláce. Ne, dokud Mihrinesa nebude se mnou. Všichni na koně. Pošlete to do Kitaje, princi Bejazidovi. Fatma, sultán o tom ale ví, viďte. Sultánka má svých starostí dost. Nechci jí tím zatěžovat. Ano, to je svatá pravda. Dej pozor, Melek. Ať to nečte nikdo jiný. Povstaňte! Přichází princ Jihangir. Princi, buď vítán. Hory Jihan?
Tak co, přečetla si tu mou knihu? Jedním dechem, Džihangire. Vezmi si ji, ale budu chtít další. Podobnou. O lásce. I když pokud se dva tak milují a nesetkají se, je to smutné. Pokud jsi byla smutná, mám i knihy s dobrým koncem. Většinou pohádky. Kéž by život byl jako pohádka, že? Milující se potkají. Dobro zvítězí, zlo prohraje, jaký by svět byl? Nevím. Já myslím, že by to bylo nudné. Co pak je tohle? Dej mi to. Odpusť mi to. Je to můj zápisník. Nechci, aby jej někdo četl. Také mám takový... Když si nemám s kým promluvit, což nemám většinou, píšu si tam svoje pocity. Ty nejspíš také. Přesně. Chtěl bys zahrát na housle Džihangire? Ano. Poslušte si, pane. Ale to je příliš. Nech to. Budou se hodit. Tak děkuji, pane. Ještě jsem vás tu neviděl. Asi nejste z Manisy. Přišli jsme z Izmiru. Slyšel jsem, že se tu nedávno něco stalo. Prý tady zabili obchodníka. Je to tak? Bohužel, pane. Byl to můj přítel. Jeho škoda, ať je mu země lehká. Amen. Doufám, že vrazi byli chyceni. To není možné, pane. Kdo by trestal samotného prince? Co to má společného s princem? Dorazil jsem v převlečení. Jak mohli vědět, že je to princ? Všichni mu tady spílali. A když se přidal neboštík, znelíbilo se mu to a nechal ho zabít. Co mu říkal? To nevím přesně, ale nikdo tady prince Selima nemá rád. Nechci pomlouvat, ale celé dny jen pije a baví se se ženami. Jaký prospěch čekáte od prince, který si sám tleská? Jak může mít sultán potomka, jako je tenhle? Divné a smutné. To nejspíš podědil po té ruské čarodějnici. No tak. Tak ať se vám daří obchody, s Bohem. Slyšel jsi to, co udělal můj bratr? Dobře, poslyšte. Pro dnešek by to už stačilo, radši půjdeme. Všichni by nám řekli to stejné, však ono se to sultánovi donese a dál už se postará. Jen tolik nespěchej. Ještě jsme neskončili. Nevím, co ti napovídali, ale tvůj muž vytasil dýku. A Gumnes bylo nic, než jí zabít. Odpusťte, princi, ale k té události nemuselo dojít. Mohl jste jí zabránit. Stalo se, Hatun. Zpět to nevrátíme. Já ti dávám svoje slovo, prince. Odteď si pod mou ochranou. Stáhni stížnost, ať případ uzavřou. Jak jsem předtím slíbila, tu stížnost jsem již stáhla. O jakém slibu mluvíš? Přišla Nurbanu, vaše oblíbenkyně. Říkala, že tento případ nikomu neprospěje a přesvědčila mě. Gazanfer byl za tebou také. Proč ses nerozhodla už tenkrát? Nemohla jsem, princi. Vyhrožoval mi. Kdyby mě na počátku vyslechl, nic z toho by se nestalo. Ale kde pak Nurbanu Hatun? Ta se ke mně chovala mile. Je hodná. Poznám to na očích. Já ji neposlal. Bylo zřejmé, že přišla tajně. Jak by mohla opustit harem? Nemyslela na svůj život.
co ti slíbila Nurbanu, to ti zajistím i já. Navíc ti přidělím statek, který vydělává. Na statku budete žít s dětmi v klidu a bezpečí. Teď můžeš odejít. Princi, snažil jsem se po dobrém, ale... Jdi za soudcem. Zjisti, zda je případ uzavřen. Jak přikazujete, princi? Fahrie Hatun. Co to děláš? Musíš si dávat pozor, co jíš a piješ. Fahrie Kalfo. Počkej, Ago. Nech mě chvíli být. Je to příkaz Afife Hatun. A mě posílá Hirem Sultan. Chce Hatun vidět. Pojď se mnou. Nemůžu. Nepůjdu, to nejde. Jak můžeš odporovat Hirem Sultan? Neboj se. Kdyby se tě chtěla zbavit, nepozve tě ve dne. Tak pojď. Sultánko, Hirem Sultan mě za vámi poslala. Večer u sebe v komnatách pořádá zábavu. Pokud se dostavíte, bude nesmírně potěšena. Není žádný svátek, tak jaký to napadlo? Řekla bych, že se rozhodla uspořádat oslavu na počest vaší svatby. Vidíte, že tam přijdete, sultánko, co jí mám odpovědět? Jistě, že přijdu. Můžeš jít, Afife Hatun. Vidíš, co mi Hrem provádí? Dělá si ze mě legraci. Bude dnes, zítra, sultánko, ale potom jí vy odpovíte po svém. Dáváš si pozor na zdraví, doufám. Lékaři se o tebe starají? Nestěžuji si, sultánko. Opatrně. Dej pozor. První měsíce jsou nebezpečné. Nelekej se, to není dobré. Ublížila bys dítěti. Tvůj život je teď závislý na jeho. Nevím, co ti hustí do tvé krásné hlavy. Ale nemusíš se ničeho bát, Hatun. Zlobila jsem se ze začátku, protože jste mě podvedli. Odpusťte, prosím. Jsi zkrátka konkubína a každá konkubína má své sny. Otěhotnět, pak porodit prince, stát se sultánkou. A jestli budeš chytrá, nebude tak těžké snů dosáhnout. Co ode mě chcete, sultánko? Drž se dál od Fatmy Sultan. Co nejdál. Nesmíš jí dovolit, aby tě proti mě využívala. Vdá se a pak stejně odejde. Já jsem v harému už dlouhé roky. U nás není nikdy nic jisté. Až do poslední chvíle si nemůžeš být ničím jistá. Dobrá, tak ti, Hatun.
Zařídila jsi to? Jistě, sultánko. Dala jsem to do léku. Každý večer před spaním bere jednu lžičku. Tak co pak se děje, pánové? Co důležitého vás přivádí? Donesli se k nám řeči, které se týkají jistého případu, pane soudce. Rádi bychom věděli, jak to bylo skutečně. Nevím, o co jde. Jde o případ obchodníka zabitého na tržnici. Podle toho, co říká lid, se případ vůbec neřeší. Ctěný princ se podle těch řečí snaží zamést případ pod koberec. Na soudce si nikdo nemůže troufnout. Což pak nevíš, že ani sultán proti nám nic nezmůže? Před zákonem každý roven. Proč se tedy ten případ neřeší? Kdo jsi, že si se mnou dovoluješ mluvit tímto stylem? Odpusťte, pane soudce. Vás i váš úřad bezmezně ctíme. Opravdu, jsme jen zvědavi, odkud pochází všechny tyhle pomluvy. Pravda, jedeme do Istanbulu. Možná budeme mluvit i s vojenským soudcem. Jistě ho ten případ bude zajímat. Jednání ohledně tohoto případu se teprve rozběhlo. Avšak vdova po zemřelém, Kefser Hatun, svoji stížnost zase stáhla a k soudu tedy ani nedošlo. Jak jste to mohl dopustit, pane soudce? Přece nepotřebujete žádnou stížnost, když se jedná o vraždu. Samozřejmě, že ne. Ale sám jsem ten případ prověřil. Princ byl na tržnici v převlečení. Ten obchodník v jednu chvíli vytáhl dýku a šel na prince. A jeho strážím nezbylo nic jiného, než splnit svůj úkol a chránit jej. Je zřejmé, že když je ctěný princ v převlečení, nikdo neodhalí, kdo je, a tak není důvod, aby na něj útočili. Přece ten obchodník netasil dýku pro nic za nic. Případ je uzavřen. Co bylo, to bylo. Obě strany se dohodly na smíru a vyrovnali se. Toto není spravedlnost podle sultána Sulejmana. Té ženě museli vyhrožovat, jinak by stížnost nestáhla. Já jsem s ní mluvil osobně. Řekl jsem jí, že bude i se svou rodinou chráněna platnými zákony naší říše. Ale ne, Hatun naléhala. Princ jí zavolal a sám jí vyplatil hodně vysokou částku jako odškodné. Koupil si jí, to je celé. A vy jste mlčel, mám pravdu. Buďte sticha! Stačí ještě jedno jediné slovo a skončíte ve vězení. Pan soudce má pravdu. Bezpečnost prince je ze všeho nejdůležitější. To přece víme. Když se obě strany dohodly, není co řešit. Tedy mějte se dobře, pane soudce. A promiňte, že jsme vás zdrželi. Co to děláte, princi? Uklidněte se. Slyšel jsi to, že? Selim si tady všechny kupuje. Ale soudce za nic nemůže. Nic s tím nenadělá, je to zákon. A co teď, Lalo? Selimovi to jen tak projde. Víte, když to tak vezmu, je pro vás lepší, že to skončilo právě takhle. Protože spravedlnost je v rukou jeho výsosti a ne v těch vašich princi. Bůh nás ochraňuj. Od Selima máme dobré zprávy, Sulejmane. Maniský lid ho přivítal s velikou slávou. Jak vidno, náš syn bude v Manise určitě vládnout, jak se patří. Doufejme. Bejazit také. O jeho skutcích v Kitáji se donesly řeči až k nám a všechny pějí chválu. Náš syn je mocný jako ty a bojovný. A co princ Mustafa, máš o něm zprávy? Výsosti, přišel kapitán Hizir Hayreddin Paša. Pozdě.
Výsosti. Sultánko. Vítej, Hajeretine Pašo. Pašo? Výsosti, když dovolíš, půjdu do svých komnat. Jestli chcete, zůstaňte, sultán. Chci se rozloučit i s vámi. Jaké pak loučení, Pašo? Chtěl jsem, aby si zimu strávil zde. Výsosti, přišel jsem, abych se vzdal všech postů a hodností. Pokud uznáte za vhodné, chci odstoupit z místa, které jsem léta zastával, tělem i duší. Jaké máš důvody, Pašo? Stalo se něco, že ses takto rozhodl? Už se necítím zdravotně dobře. Jak vidíte, zestárl jsem. Uzdravte se, Pašo. Snad to není nic vážného. Lékaři mě již dlouho vyšetřují. Ale nemohou nalézt příčinu. Můžeš odejít, Jerem. Co je to za nemoc? Proč o tom nevím? Nechtěl jsem vás tou nemocí obtěžovat, výsosti. Přešlo to. Bylo mi dobře. Ale teď je mi zase hůř. Chvíli jsem se už bál, že umřu. Proto chci skončit. Vyšetří tě mý osobní lékaři. Ta nemoc se dá jistě vyléčit. Mám přikázáno odpočívat, výsosti. Až tak, že nesmím ani na loď. V tom případě nemohu plně zastávat svůj úřad. Dokud stojím na nohou, chtěl bych svoje zkušenosti předat dál. Jsem vděčný Bohu, že máme hrdiné velitele, jako je třeba Sálih nebo Turgut. Na oba je spolehnutí. Nejdůležitější je teď tvé zdraví, Pašo. Nejdřív odhalíme tvou nemoc a až poté budeme přemýšlet, co dělat dál. Jak uznáte za vhodné, výsosti?